Rádio Pohoda. Rádio, které vás naladí. Rádio Pohoda má teď u svého mikrofonu předsedu Strany soukromníků České republiky Petra Bajera, který je zároveň také podnikatel. Co trápí dneska vás podnikatele a živnostníky v Pardubickém kraji asi nejvíc? Tak já teďka jsem podnikatel v zastoupení, protože jsem v uvolněné funkci na radnici, takže za mě musí podnikat rodina. Každopádně největším problémem podnikání je byrokracie, administrativní zátěž, nesmyslné překážky v podnikání, neustále se měnící zákony, převážně daňové, které se mění několikrát za rok. Nejsme schopni ani střebat ten daný zákon, už se mění novelizacema a tak dále. Ekonomika firem ne, že by šla nahoru, ale naopak klesá. Máme potom problémy s tím, že nejsme schopni přidávat na mzdách tak, jak bychom chtěli, protože samozřejmě v malých firmách je zaměstnanec velmi důležitý a pokud do něho investujeme, nechceme o něho přijít, aby vyšel jinam. Kdy už se náklady potkávají se zisky a nejsme schopni reagovat a tito lidé buď to odcházejí do větších nadnárodních firem nebo do zahraničí. Produkují dneska zejména učňovské školy v Pardubickém kraji dostatek budoucích zaměstnanců vašich firem? Máte dost odborníků? To je jeden z dalších problémů. Samozřejmě učňovské školy produkují málo kvalitních řemeslníků. Chybí nám profese řidičů nákladních vozidel, chybí nám profese v gastronomii, i když se učí dostatek dětí, tak po dostudování minimum jich dělá řemeslo, většina odchází do jiných lépe placených oborů, anebo i s známkami horšími jsou protlačováni na vysoké školy. Chybí i v těchto oborech, samozřejmě chybí svářeči, chybí prodavači. Obrací se to zpětně do firem, které nemohou růst, nemohou brát zakázky a je to jeden kruh, který končí tím, že podnikatel buď to se zapouzdří a dělá si nějakou výši obratu, a nebo skončí. Proběhl tady v Pardubicích kulatý stůl, nějaký zajímavý podnět z něho vzešel? Z učňovského školství pan ředitel střední školy z Holic přišel s myšlenkou otevření oboru právě pro řidiče, který zatím nelze otevřít, protože není povolen, takže budeme se snažit toto rychle řešit, protože to je opravdu problém ne na 1 rok, ne na 5 let, ale dlouhodobý. Rádio Pohoda, Filip Novotný.